Dobrý den, chtěl bych tě přivítat u tohoto smutného videa a já chci vám oznámit, že můj kolega Korpel je v nemocnici a nebude proto točit videjka se mnou. Našli mu vyšetření na srdci rýmu a je to s ním vážné. Je to fakt smutný. Byl na vyšetření a tam mu řekl, že má na srdci prostě rýmu. No jo, to je život.